Vítejte u nového vydání našeho magazínu zaměřeného na dění v České Třebové. I druhá polovina srpna a první v září přinesly mnoho zajímavých událostí, tak se pojďme podívat společně na to, co se zde odehrálo. Také o letních prázdninách bylo v základních a mateřských školách našeho města Rušno. Pro radnici je toto období ideálním časem pro realizaci různých oprav a rekonstrukcí. A zatímco si děti užívaly dny volna, za dveřmi škol se pracovalo. Českotřebovské mateřské a základní školy prošly během letních prázdnin různými renovacemi a rekonstrukcemi. Žáci základní školy Habermanova se můžou těšit na novou učebnu fyziky a zároveň na této škole bude ještě opravená střecha nad vchodem do budovy prvního stupně. Obě tyto akce v celkové hodnotě 695 tisíc korun. Pracovalo se také v základní umělecké škole. Na základní umělecké škole na Tyršově náměstí se repasovaly špaletová okna, a to v hodnotě 344 tisíc korun. Výměnou prošla i podlaha v přízemí v učebně určené pro výtvarný obor, která městskou kasu vyšla na 115 tisíc. Rušno je i v budově prvního stupně základní školy Ústecká. Během letních prázdnin byla prováděna rekonstrukce prvního a druhého nadzemního podlaží. Jednalo se o elektrické a datové rozvody. Z městského rozpočtu je na tuto akci vynaloženo 2 miliony 400 tisíc. Součástí rekonstrukce byla i výměna světel ve třídách. Samozřejmostí jsou rovněž malířské práce. Pracovalo se také v mateřských školách. Největší rekonstrukce proběhla na mateřské škole Habermanova, kde byly kompletně zrekonstruovány sociální zařízení ve 4 třídách v pavilonu A. Celá tato rekonstrukce stála 3 miliony 300 tisíc korun. Přestavba zahrnovala nové rozvody vody a kanalizace. Výměnou prošlo topení, osvětlení, dveře, obklady nebo dlažby, novotou září toalety, umyvadla či sprchové kouty. Každá místnost je navíc ozdobena barevným obrazem. Na nové sociálky se mohou těšit také učitelky. Tím výčet stavebních prací provedených v českotřebovských mateřských školách nekončí. V mateřské škole u stadionu se zastřešovaly vchody za 400 tisíc korun. Celkem místní radnice toto léto do oprav a rekonstrukcí v základních a mateřských školách investuje ze svého rozpočtu kolem 7,25 milionu korun. V srpnu byla zahájena první etapa výměny starých svítidel veřejného osvětlení za moderní úsporné LED varianty. Letos má být vyměněno téměř 400 světelných bodů, což přispěje ke snížení spotřeby energie. S financováním projektu městu pomůže dotace, která pokryje převážnou část nákladů. V ulicích České Třebové už několik týdnů probíhá výměna původních svítidel veřejného osvětlení za nová. Děje se ta výměna v lokalitě Brázdov, Lhotka, směrem k Litomyšlské ulici, to znamená celá ta vrchní část, je to zhruba 1/3 území. Ve výběrovém řízení na dodavatele prací pro první etapu uspěla městská společnost Ekoby. Začali jsme vlastně už v průběhu července s jednáním s dodavateli svítidel a stožárů. Důvodem jsou energetické úspory. Jsme žádali a čerpáme dotační titul, kde podmínkou je úspora 40%, což musíme dosáhnout. Výměna se týká převážně pouze světelných bodů. To znamená ten vrch, co svítí, a stožáry jenom ty, co byly opravdu v havarijním stavu. Stožáry se tak mění pouze v jednotkách kusů. Jsou převážně v ulici na Výšině 5 kusů a na ulici Kubelkova 1 kus. Ta první etapa je ve výši 6 milionů 800 tisíc necelých a z toho ten dotační titul pokryje zhruba 4 miliony 250 tisíc. Městskou pokladnu bude tedy stát kolem 2,5 milionů korun. Výměna potrvá pár měsíců. První etapa dle smlouvy je dokončení 13.12. letošního roku. Ten počet v té první etapě je zhruba 380 kusů těch světelných bodů, no a samozřejmě připravuje se v současné době už druhá etapa. I tady bude město usilovat o získání dotace. Ten zbytek, který se připravuje na příští rok, tak by měl proběhnout vlastně následně a měl by proběhnout někdy do konce dubna roku 2025. Ušetřené peníze za energie pak radnice použije na další investice do městského majetku.
Až 50% odpadu z domácností by šlo lépe vytřídit, ukázala fyzická analýza na Starém náměstí. Akce Barevný den s odpady přilákala v pátek 6. září mnoho dětí, které se kromě získávání poznatků o třídění bavily různými aktivitami s odpadovou tématikou. V další části náměstí probíhal Světový den první pomoci pod taktovkou od Lidsko-Ústeckého Červeného kříže. Prosluněný Barevný den s odpady přilákal na Staré náměstí v České Třebové mnoho dětí z místních škol a školek. Tady můžou zažít různé aktivity týkající se třídění odpadů, ale jak asi všichni víme, tak třídění už se učí děti ve školce, takže spíš je to zaměřené i na to, jak předcházet vzniku odpadu, aby jsme odpad nevytvářeli. Město tento den využilo rovněž pro rozbor odpadu z domácností. Byly navezeny dva vzorky, 200 kg od bytových domů a 200 kg od rodinných domů a potom se dělala analýza. Poslední fyzickou analýzu komunálního odpadu jsme dělali v roce 2022 a proto bychom letos i rádi porovnali, jak se vlastně obsah popelnic s komunálním odpadem změnil, případně jestli je tam nějaký prostor pro zlepšení. Rozbor město poskytl cenné informace. Z těch vzorků, z 200 kg od bytových domů jsme zjistili, že ještě 50% se dá vytřídit, takže bychom tímto chtěli apelovat na spoluobčany, aby opravdu se tomu třídění věnovali více. Problém obyvatelům dělají některé druhy odpadů. Skoro 30% bylo bioodpadu a potom to pokračovalo plasty a papírem. Plno bylo na protější straně náměstí. V klidové části probíhá Světový den první pomoci, který sice připadá na 2. zářijovou sobotu, ale my ho slavíme dnes. Celé to má pod taktovkou oblastní spolek Českého Červeného kříže. Má za úkol seznámit veřejnost s poskytováním první pomoci, jak se zachovat při různých situacích, ošetření různých poranění. Děti jste mohli vyzkoušet ukázku první pomoci, resuscitaci, popáleniny, různé úrazy, zlomeniny a mohli si to sami ošetřit. Mnohé z nich se do těchto aktivit pustili s velkou vervou. Šlo jim to moc hezky, fakt jako snažili se a hlavně i ty maličkci, fakt jak jsou do toho zapálený ještě, tak jim to šlo hezky. A dále si mohli nechat ty starší změřit tlak, eventuálně cukr, tak aby věděli, jak zhruba zdravotně na tom jsou. A je to takový ten preventivní charakter této akce. Svoji činnost představili jednotlivé složky integrovaného záchranného systému. S náma je záchranný hasičský sbor správy železnic, dobrovolní hasiči zde z České Třebové, městská policie Česká Třebová, celní správa, zdravotnická záchranná služba Pardubického kraje. Z Pastvin přijela vodní záchranná služba z Dolní Moravy, zase ta horská. Čeká nás ještě 4 světové dny první pomoci ve Vysokém Mýtě, v Chocni, v Žamberku a v Králíkách. Do dění se zapojil i Dům dětí a mládeže Kamarád, který připravil sportovní vyžití pro nejmenší. Parkem Javorka se opět rozléhalo štěbetání dětí a to 1. září. Českotřebovský kohoutek pořádaný městskou knihovnou měl cirkusové téma. Do fascinujícího světa bublin publikum zasvětil profesionální bublinář Matěj Kodeš. Michal a Ondra dorazili se strhující show na slacklině. Odpoledne plné zábavy zpestřil cirkus nebo kouzelník. Českotřebovský kohoutek v režii městské knihovny přilákal do parku Javorka v České Třebové děti i dospěláky. Přivítal je kouzelník pan Kravata, který sliboval žhavý program. Tématem byl cirkus. První vystoupení byla bublinová show Matěje Kodeše, se kterou jezdí po celém světě. Je to show plná kouzel, triků s bublinami všech velikostí a tvarů. Vlastně přirozeně? Můžem? Z Matěje se profesionální bublinář stal zhruba před 20 lety. Mohla za to Guinnessova kniha rekordů, kde bylo napsáno, že nejvíc lidí uzavřených do mýdlové bubliny jsou 3. My s mým kamarádem Jurou s Michaelem jsme tím seděli a říkali jsme si, co to je za hloupost, jak můžou být 3 lidi v bublifuku. No tak jsme ještě ten rok na festivalu rekordů a kuriozit v Pelřimově dali těch lidí do té jedné bubliny 15. Matěj je držitelem mnoha světových rekordů. Může se pyšnit zápisy do české, Guinnessovy i indické knihy rekordů. Miluju Asii, měl jsem to štěstí, že jsem vystupoval skoro 3 měsíce v Hongkongu. V jednom zábavním parku, samozřejmě Hongkong se navštívil i několikrát poté, v Šanghaji, v Indii, v Perském zálivu, Kuwait, Katar, Saudská Arábie a samozřejmě celá Evropa. Zábavu sliboval i další program. Originální kulturně sportovní vystoupení Slack Show,
vystoupení, které obsahovalo spoustu sált, přemetů a skoků na slackline. S dechberoucí komickou tragedii dorazil teprve 14-letý Ondra Růžička s Michalem Pírkem. Kdy se snažíme divákům ukázat, jak naše začátky, tak to, kam jsme to dopracovali za našich 13 let, co se tomu věnujeme. Také několika členy tým slacklineru se může leda s čím pochlubit. Jsme zahajovali třeba Laver Cup v Chicagu, takový tenisový turnaj, nebo jsme byli v Saudské Arábii, pak jsme byli v Indii, v Kataru, v Dubaji, Itálie, nějaká tour. Doprovodný program byl rovněž laděn do cirkusového prostředí. Je připravených 8 stanovišť, kde si nejmenší děti vyzkouší například točení talíře na tyčce, házení dortem, překážkovou dráhu. K vychutnání bylo také cirkusové vystoupení nebo kouzelnická a balonková show pana Kravaty. Také seniori mají svou olympiádu a jedna taková se konala 6. září na atletickém stadionu Skalka. Soutěžící dorazili nejen z různých koutů našeho kraje, ale také z Olomouce, polské Olavy či slovenského Svitu. Starší generace mohla díky Domu dětí a mládeže Kamarád a místní organizaci seniorů prožít sluncem zalitý den plný pohybu a zábavy. Českotřebovský atletický stadion Skalka byl dějištěm nevšední události. Proběhla zde další olympiáda seniorů, pořádána Domem dětí a mládeže Kamarád. Se koná už 3. rokem a je to díky tomu, že jsme získali dotaci v rámci dotační soutěže Obec přátelská rodině a seniorům. Do dění se zapojila i místní organizace seniorů. My dáváme veškerý personál, no prostě všechny osoby, které zajišťují u těch disciplín, zajišťujeme občerstvení. Pozdravit účastníky olympiády přišel i starosta Zdeněk Řehák. A jsem hlavně rád, že sportování je pro každý věk, jako je to dneska vidět, protože opravdu sportovat se může v každém věku. Svého zástupce vyslala také Krajská rada seniorů Pardubického kraje. Lidi se rádi sejdou, pobaví se, zasportujou si, myslím si, že jako ten aktivní pohyb pro seniora je dneska to nejzákladnější, co je potřeba. Do sportovních klání se zapojila více jak 100 soutěžících. Zastoupeno bylo Ústí nad Orlicí, Svitavy, Polička, Litomyšl, Chrudim, Přelouč, Pardubice i Olomouc. Jsme rádi, že tady nejsou jenom českotřeboští, ale i přespolní a dokonce máme i mezinárodní účast v rámci spolupracujících přátelských měst Olava a Svit. No je to právě super, teď aspoň se někde, jako bych to řekla, mohli vydovádět v době, kdy vlastně už mají věk a zaspomínat na své mladé časy. Disciplíny, kterých bylo 10, byly zaměřeny na koncentraci i fyzickou zdatnost. Třeba slalom s míčkem na pálce, pak tam máme hod na cíl, máme tam kop do bránky a z těch na to soustředění je tam labyrint a nebo třeba lovení ryb. Zdá se, že si soutěžící den užívali. My sportujeme i v Poličce, ale je to přesně ten moment, kdy se dostaneme z domu a něco děláme. Pro sebe, pro zdraví. Hlavně, když seniori ještě se dokážou hýbat a dokážou se zúčastnit a vyhrávat. No je to super, já jsem mezi seniory velmi ráda. Jsem ráda, že naše město pro nás něco dělá. Bardzo nám się tutaj podoba. Moc se nám tady líbí. Je tady skvělá zábava doplněna spoustou zajímavých aktivit. Smyslem olympiády seniorů bylo zejména aktivní trávení volného času. Pravidelný pohyb totiž prospívá lidem v každém věku a pomáhá udržovat fyzickou i psychickou kondici. Je čas vám představit nadcházející akce, které proběhnou příští měsíc. Podívejme se, co vás v říjnu čeká v České Třebové. V úterý 1. října v 17 hodin začíná ve foaje kulturního centra výstava obrazů malíře Stanislava Výši. Od 2. října začíná v knihovně jógování, které je určeno pro věkovou skupinu 60+. Cvičení probíhá každou středu od 8 hodin. Ve čtvrtek 3. října od 15 hodin začíná vernisáží v malé scéně výstava Hanky Soviš s názvem Obrazy s příběhem. A o 2 hodiny později v kulturním centru začíná další výstava, a to Anešky a Miroslava Kovalových.
První říjnovou sobotu se konají v prostorách bývalé tržnice u Nového náměstí stále populárnější bleší trhy spojené s knižním bazárkem. Veselá trojka Pavla Kršky zamíří do kulturního centra v úterý 8. října od 19 hodin. 15. cestovatelský večer v Domě dětí a mládeže Kamarád ve čtvrtek 10. října od 17:30 večerní bude patřit Stockholmu. V pátek 11. října začíná v ekocentru Podorlicko tradiční 21. výstava hub, která zde potrvá až do neděle 13. října. Také v pátek 11. října od 18 hodin začíná v městské knihovně vernisáží výstava Pavly Klimešové s názvem Ženy. Kateřina a Miloš Motani přivezou s sebou do kulturního centra v úterý 15. října cestovatelskou přednášku o Panamě. Den otevřených dveří vedení města je naplánovan na středu 16. října. Od 12 hodin je vám k dispozici starosta města se svými místostarosty a pracovníky odboru výstavby a odboru životního prostředí. Na úterý 29. října je v Městském muzeu připravena přednáška pro všechny milovníky staré české Třebové. Martin Šebela tentokrát bude vzpomínat na oblast zvanou Benátky. Ve čtvrtek 26. září večer začíná v Malé scéně 530. 8. hudební večer kruhu Přátel hudby. Vystoupí smíšený pěvecký sbor KOS z Litomyšle. Děkujeme, že jste s námi byli u tohoto vydání. Těšíme se na další setkání za měsíc. Premiéra dalšího dílu proběhne v sobotu 19. října. Do té doby se mějte krásně a naschledanou.